Čauky mňauky na zdar lidi, vítám vás u Petury Fantasma Deja Vu a minulé zase šílenost, tak doufám, že už to konečně dneska dokopeme dokonce aspoň tu hlavní hru, protože jinak mě z toho asi brzo klepne Pepka. Říkám, tu hru dohraju a bude to poprvé a naposledy, co ji dohraju, protože říkám, je to naprostá šílenost. A nemůžeme to tady prostě nechat viset. Už jsem myslela, že se mi pojede nějak prostě, říkám, sice jsem to nainstalovala Resident Evil 3 Nemesis, ale zase opět byl háček v tom, že prostě nemám tady ten isomotor a pořádně už nevím, jak jsem to předtím udělala. A nechce se mi to ani řešit, takže prostě říkám, prostě to tu ten počítač nepobere. Takže zase, člověk si to může stáhnout. A je mu to stejně úplně na prd platný, než to se neotevře. A já to kašu si zase říkal, že to udělám, ale říkám, já fakt jako, fakt tuta hra mě připravila o všechny moje nervy. Je to hrozně potichu. No to jako není jako, že nějak potichu, na 70. Ale to je ten starý křáv. Jo, aha, takhle. Co, to nemá vypadat takhle? No tak ukáž, jak to má vypadat. Je to není tady, já vím růžový a hned si myslím, že je to ono automaticky. Počkat zpátky. No, a už bude konec hlavní hry. No, a pak nás bude čekat porod číslo 2. A to v podobě bonusové hry. Ajajajajajaj. Mně už se to vůbec teďko nelíbí. Ne, jo. No, sem to půjde nějak dát dohromady. No, tak super. Jo, nebo ne? Teď je... Aha, my tady... To máme, jak to má vypadat. Já se ti na to vykašlu. Tak dobře, teď jsi se na to vykašlala v hlavní hře. A tím pádem za trest máš jednu věc. Budeš to muset udělat všechny minihry bez přeskočení, ať už tam bude co chce. Ale co když to takhle potom nedokončím? No tady máš tu svoji manželku, ty blbe. To má být konec. To je všechno? Takhle, že vypadalo konzový video? Dnes. Konečně, jsi to ty. Tak dlouho jsem neslyšel tvůj hlas, bla bla bla. Proč ty nevíš, co je moje smrzechu? Je to mír. Po to je, čím jsme si my, já a ty dívky prošli. A jo, to je ta ženská a ty dívky, no. Jo, doufám, že to nezmizí dřív. Jo, uvězená v tomto světě. Reliving, nevím, co to je. Jenom, že se mě nemohl nechat, a všechno to je smrtěno, protože se mě nemohl. Jo, a všechno tohle utrpení bolestivé smrti jenom kvůli tomu, že jsi mě nemohl nechat jít. Miluji tě, ale tohle nemůžu přijmout. Nikdy. Tolik jsi mi chyběla. To mě nezajímá, ty blbe, víš, co jsi udělal, ty chuji, na to, jak si tam ty holky dobažili. To tam není, samozřejmě. Zbohem, moje lásko, odpouštím ti a prosím. Pomoc, Matthewovi, děkuji. Fajn, bude v pořádku, jsem si tím jistá. Ne, neopouštěj mě. Takhle se to nemělo stát. To je jedno, to je mi putná. To víš, takhle nebude. Je po všem, Zachu. No, prostě, že vás zatýkám asi jménem zákona. Mete? Ty jsi mě našel. Ty noční můry jsou pryč. Ha? Ty
takže už se jí nezdá o té nehodě. Když jako otevřený konec to má a evidentně asi víme proč. To je tamto bonusová hra. Ha, výborně, sláva, aleluja. No moc bych si netleskala. Na to, jak jsem to prostě přeskakovala, tak šílenost. A teď to bude naslepo ještě víc. Kde pak to je? Hudba, video. A tady. Aby to tušil, že to bude v potápěčských brejlích. A říkám jen tak mimochodem, než začnu, už nejspíš někdo z vás ví, dostat kliknout právě na Instač. Jak na něj mám ukaz z každého videa, tak je dost možné, že jste na to právě jen tak klikli. A tím pádem jste si všimli, že jak si hodlám koupit novou výbavu. Takže uvidím, kde bude víc léku, jestli už šedýho na Compact nebo červenýho od PlayStation 4 a podle toho se pak rozhodnu. A když ne, tak se rozhodnu sama, zase tak jako to, ale říkám, já fakt nevím. Já nejsem jako zase tak nerozhodný člověk. Tak jo, ukaž nám. Copa se v tobě skrývá. Já vím, že to bude zase první šílenost. Hned co to začneme. Buď tam bude nějaká žena hledačka s těma pitovýma stínama nebo hádankama. A nebo nějaká hrozná minihra. Musím čekat všechno a být připravená na cos. Aha, takže to se to mělo otevřený konec, ale vůbec na to neukazuje, co bylo potom. To nám právě ukazuje to předtím, než jsme tam vůbec tomu psychiatrovi jeli. To je vlastně ta nehoda. Aha, ne, to pokračuje. Poslouchej mě pozorně, Faith. Tohle je Melissa. Jsi znovu ve své noční můře. Já jsem tady, abych ti pomohl, cože? Takže jsme to nějak neukončili a zase tady ta noční můra. Depa, není po ní, jak jsme si mysleli. Ah, panika! Prý, nepropadejte panice! Nepanikaře, zlatíčko. Jen najdi, prostě najdi cestu ven. Setkám se tam s tebou, vím, jak ukončit tohle jednou provždy. To je jako... Prej, prej vážen, nepropadejte panice a pak nepanikař, prej marš, nepanikař, vážně. No, tak. Ajajajajaj, jak jsem to říkala? Hned nějaký krám na začátku. Hele, polehoučku, uklidni se, začínáme vlastně novou hru, jedeme od znova. Tak v klídku, v klídečku, zatím jsme jenom pod autem, tady nemůžeme nějak dělat nějaký extra věci. Toho světlo. Tady stejně nejspíš něco ještě potřebujeme, ne? Poloha sedla, benzín, nejspíš nějaká klimatizace. Tyjo, tady to zase vypadá prostě bažinovitě. Krev, mami, tati. Statečná mladá Faith, hodlám ti chci ti pomoct předtím, než opustím tento svět. Jasně, že každou noc si musí čelit, já to nechci. Mě se tady nikdo nezabije, že to nechci překonat. Hoří! Halo, je tady nějaká studánka? Do auta nepolezu, budu čekat. Pinzetou? No dobře, no pinzetou to asi tady nebudeme. Zase, už se nudím během chvilky. Kde je to? Tady! Tady je ta příručka. Jo, ten co jsem udělala. Pinzeta, tady jsi něco... Jo, tady je nějaký kufr. Já myslím, že je to croissant v první chvíli. Co to?
Ježiš. Jak si to má člověk užívat, když ho to vůbec nebaví? Pak to taky vede k tomu, že když to člověka nebaví, že řeč vázne, celý to vázne. A pak se nudíte i vy a všechno to je prostě špatný, že to vůbec nemá žádnou funkčnost ani ty zábavy, jak by to takovou funkčnost mělo mít. Funkčnost, no. To jsem, spíš se divím, že jsem to slovo nějak neskomolila. Ne, prosím, ne, buď to u té lásky, ne takhle hned. Ajajajajajaj. Tak, něco jsem si před chvíli jasně řekla. Tak snad bych to mohla splnit, ne? Ne. Ono mi vůbec co? Počkat, počkat. Už jsem to pochopila, co to po nás chce. Tady jak máme tu ty čtyři červený. To nám ukazuje, v jakém pořadí tady mají být ty zelení, takže tady by měl být teploměr. Otáčím. Ježiš, no. Tak jo, já už vím jak na to, mohli, takže už bychom to mohli nějak dát. Říkám, stačí pochopit princip. Chápeme princip, takže to je myslím dobrý znamení. Já potřebuji dát pryč tuto. Musím jak by měl hnout. Říkám, víš, jaký to bude skvělý pocit, až si to povede dát prostě. No bude, a já ten pocit si zažnu. Ale to asi nemůže být otočený jen tak, jak si nám zní. Ne, může, tady je to taky to. Tak dobrý. Teď nějaký ty hrábě, nebo co pak, že to je? No, tak prdlej z hrábě. A já si myslím, že tuto by šlo v pohodičce dát, odložený prostor tady nějak vždycky máme. No a pět, co padál? Sedačka? Pod sedačko? Zase benzín, teda benzínku si odložíme sem. Teď to tam krásně prdne, teď ještě tu značku. No a ono to půjde jak po másle. Třeba sem si to odložíme a tradá. No, a pic, no, toto takhle nemohlo jít u všeho. A to už bych to zase bývá hned zdávala. Já někdy prostě něco vidím, ať už je to fakt jako cokoliv. A prostě zhrozím se. To byla nějaká velikost úhlu, alfa, beta, gamma, tohle sto. Stupňa minuty, prostě tohle sto, no. A já jsem se na to ani pořádně nepodívala. A už jsem se hned automaticky zhrozila. Taková čísla písmena, no. Neměla bych se tak hrozit dopředu, nejdřív se na to podívej, uklidni se a pak teprve posuzuj, jestli je to vážně smrtka nebo ne. Smrtka. Já říkám, když je něco šílený, smrtka. Hele, Jack, no snad to ještě neposuzujeme, my tady budeme mít duchy. Ha, figuríny? To nejsou oni, co se to tu děje? Puppet Show, že by Puppet Master v tom měl prsty? Ne, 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 to se nemělo stát. Všechno znič, všechno ničníš. To je jako prej všechny, ty to mi zničíš. Já nevím, že kde to bylo, ale vím, že je Homer něco to, ale pamatuju si to jenom to. Prej všechny, ty to mi zničíš. Prej, ale takový to. A co je tohle? Ničím co? To musí být ten člověk, který je zodpovědný za moje noční můry. Nemůže být takhle někdo zodpovědný za tvoje noční můry, to tě někdo uměle dává do hlavy, nebo co jako? To je prosím tebe mozek. To
zodpovědný za tvoje noční můry. Ten chlap má symbolizovat mozek. No tak asi jo, no. Another stupid cram. Co to takhle, že byste se koukali do příručky, jak to tam má být? A pak si takhle říkám, jo, kvůli každý krovině se budu koukat do příručky. No. Tak už to vidím. Ne! To ten zvuk, sakra. Mění se v objekty. A to pořád ještě není to nejhorší, co můžete hledat. Já se mám za to, že v žádném fantasmatu to nebylo takhle hrozný. Behind the Mask, Dread of Oakville, Town of Lost Hope, tam to bylo všechno úplně v celku v pohodě, já jsem tu ten fantasmat nějaký, no prostě nějaký, asi má na mě nějaký vyšší nároky. Takzvaně to moje kapacitní paměť neutáhne. Asi mám taky kapacitní paměť ve svým mozku jenom 32 bitů, ale potřeboval bych na to 64. Pchané, to je vtip. Teda provozní paměť, no. Tak to vypadá se, že mám taky na tu hru nějakou malou provozní paměť. No, možná tak v hlavě, ale ne zase tak úplně, když mi to normálně ten počítač bere. Prosím, trochu mozek do toho. A ne, že to tam budu bezavě flákat. Já to tam bezavě flákám pouze z jednoho důvodu. No hele, logicky. Teď jsem si zase vzpomněla na tu větu, protože logika u tebe moc nefunguje. No, teďko fakt ani nepřemýšlím. Proč jsou tady jenom takový, proč se tady pohybujeme jenom v jednom podělaném chujském místě? Liu. Vývrtka, no. Cože, tohle celé místo je... Počkat, tohle celé místo je pódium? Aha, tak to se asi nebudeme moc dobře pohybovat, když je to vlastně fail celý. A proto to byly figuríny. My jsme se vlastně jakoby ocitli v nějaké divadelní hře, tak už to chápu. No jo. Aha, to tady mluví z repráku, já myslím, co je to za šutráky, nebo... Zabude prvě, co se tu pokoušíš udělat, ha? Proč ty myslíš, že ti nějaký ten své emoce funguje? Nerozumím. Jakože to prostě simuluje nejlepší emoce, tady jsou kamery. Danger, dead! Smrt! Pláč! Zlost? Byl by hřích po světě s pláčem jít. A já už nevím, jak to je, tak se to je tak vzpomněla. Hello. Aha, tak můžu zpátky. Co je tohle? A drž zobák, ty fejt. Jo, tam to bylo, drž hubu, ne, šarap. Drž zobák, laskvěli. Já si někdo kameruje, tak nějaká virtuální realita. Co? Je, nemůžu vidět kohoutky. Co je zase tohle k šertu? Hello. Tady je chňapka. Počkat, restart. No vlastně, že ano. A ty jde se tak hloupě. Ne. Tak já vědět nejdu po jiném postupu.
A zase to chápu úplně, takže to vůbec nechápu. Tarara, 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 kamže se mám dostat? Nemůžu se skoro vůbec hnout, la la la. Co to bylo? Ale, hello. Can you somebody tell me? Můžete mi někdo říct, co mám dělat s tím? Kam se mám dostat? A tady je to tak pitomně, že se v tom mám vyznat. Nestačí jenom ukázat, kam se mám dostat. Jako řeknu to takhle, já fakt nevím, kam se mám dostat, jako. To je asi největší záda v ever historii miniher, teda hledaček vůbec. Co mi to udělá? Tak na to tlačítko, takový primitivní to bylo. Ale zase dobrý, pořád mi to došlo. Ano, dokázal jsem to. A tak to zkusili škubnout. To jsou nějaký dráty, ne? A chtělo by to vyndat cihly. Vždyť jste mi to tam ukazovali. Co to má zase za problémy? Proč mi to tam ukazuje? Jako, jo, to bude asi takový to, že se na to mám jenom podívat. To je taky hloupá nápověda, proč mi ukazuje zrovna tuto. Podívat bych se tam podíval, bejvala sama. Ježišmarja. Tak dobře, já tady zase budu čekat tak blbec. Než mi stačí ta nápověda ukázat něco kloudního. Je to všechno na pytel. No hele, hlasování, tak ukažte. No. Jestli to bude u tý, kde jsem to napsala s tím hlasováním, tak to vlastně úplně na pytel. Co, 4 srdíčka, od koho, jak se to tam objevilo, tak nejednou. Co jinde, takže možná tohle slovo nebude zase píšet. Já se to ani načítá hrozně pomalu. Defina za to se tady si měl takový věc saviky a ono tohle. No, takže... No jo, ono je to vyrovnaný. Já jsem říkal, že to bude přesně vyrovnaný. Takže... Hlásím skóre. Máme tady 2-2 šedý ovladačku červenýmu na kompakt. Sakra, lidi, jestli mi to tam tady rozhodnete úplně na stejno, že tam bude stejný počet srdíček u tamtoho i u toho druhého, tak já nevím, jak se pak rozhodnu. Hele, dej tomu pár hodin, a ono to bude. Třeba se vrátím z bicyklu, tak možná tam taky něco zbude. Čekám, ono to leze celkem rychle, jako. Co s tou balerínou potřebuju? Teď jsem mám řekla nějaký slovo, že to znělo, jako by si spíš uchcela pod sukni. Cože? No, zase já. To jsem celá já, napere to tam a jej to jedno, jak jsem říkal už kolikrát, já se toho nebojím, prostě to tam naperu. Hele, no hezky, jak se to urvalo, zaklinkalo. Počkej, sude, nebo poklope. Hele, no hele, tady, aha, to já myslím, že to byla šipka. No tam nemůžeme, cože, to bylo jenom kvůli nějak. Tímu tento nomsu. Ne, cože jsem to... Jo, nějaký chymes, to já nevím, co to je. To je jako... Chutný, to nevím, co to je. Nebo šuntej, to jsou nějaký šuntej, nebo co? Prvně, tak to tím dávají.
Co pa to chce? Ucpat? Kusem papíru to, víš, a ještě to byste mě. Ty ten průkaz nebo co? Hele. Cože? Jasně, ta pára je horká, aby něco rozstavil. Ale já nemám asi jako co bych rozstavil. Co tohle? No jo. Však musí nějak číst to. Pak mu to dojde, co to po něm chce. Toto není právě napsaný jenom tak pro srandu králíkům. Myslím se jako nějak nikdy neřídil. Protože já tu hru právě měla vždycky tak najetou. Že už jsem je potřebovala číst, co to po mně chce. Jako proč jsou tam asi ty nože v rohlíkovači? Aby to stíralo to těsto se válečku, když se to točí. No dobře, hlavně, že už to teďko vím. Je tohle co možné? Ráda bych zažila nějaký video, kdybych nemluvila o nějaké pekařské technologii nebo tentononci prostě nějaký. Říkám rohlíkovač, teplota vody, já nevím, co jsem měla. Jo, šrus u rohlíku, ježišmarja, západa, tak ježišmarja. No jo, už mi to leze na mozek. Půjdu, viděli jste tu kytku? Já teda ne. Ale kušuj, baterko. Tak hele, takhle. Nejpozději z 8... Ne, počkat, prvé z 18. 11. Nejpozději z 11. května už konečně může být Resident Evil. Nemesis. Jaký pa jiný. Tak zaplať pán, že už se to pak snad rozjede. Možná dřív. Při štěstí, když se sem někdo dokejbá teda... Teda dokolejbá, chci říct dokope nebo dokolejbá, tak jsem řekl dokejbá, jak jsem to... Zmotala dohromady. Buď by to šlo vyměnou nějaký grafický karty nebo něco tohle co. Já říkám, možná je to nějaký druh nějaký modrý smrti, nebo jsem si to prostě fakt totál zavěrovala, že to prostě už si nejde hnout. Jako to se tohle je fakt... Možná to se fakt... Může stát, že si prostě něco od někud stáhnete a prostě se to zavěruje takovým způsobem, že to prostě vypnete a už to prostě nemůžete zapnout. To já říkám fakt nemožný. Možná se mi to taky právě stalo. Já říkám, to pak zjistíte 11. května. Teda ne 11. 12. to jsem na ten 11. měla jiný plán. Takový to moje video, který jsem natáčel v 11. úplně hrozně amatérský. Říkám, záměrně jsem se na to nekoukal, chci to vidět až pak. Ten samý den, co to uvidíte vy. Já to si o pár minut uvidím samozřejmě dřív. Ale nějak to víceméně to uvidíme určitě stejný den. To jako ne, že ne. A naštěstí mi to vychází na ten týden, kdy je škola, takže... Axel. Aha, tady no, je to asi 28. Počkat, super, že to po mně chce. Já se zase musím kouknout, jak to má vypadat. Jo, je to týden. Mám to naštěstí ty narozeniny v týden, kde je škola, takže... Takže budu v pohodě, nebudu prostě nějak unavená, že by se do toho vůbec nechtěl. I když do tutoho jsem ji taky nechtěla, to jsem ani unavená nebyla. Kde pa to je? Tady je nějaký hřbitov s andělem a... tady. No jo, teď to nějak vidím. Jo, Axel, to tam mám na mačkata, ha? A já už mám z času, takže to už je stejně, no jak to má být. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.